Tedy řada z vás bude mít možnost se k němu ještě vrátit, zvláště pak ti, kteří nejsou dnes přítomní, budou moci z nahrávky sledovat právě tento náš program. Z hlediska organizace bude účelné, abyste vždycky vyslechli jednotlivé body programu. Můžete případně zasílat přes chat svoje dotazy. Po skončení každého vystoupení je možné požádat o slovo přes ikonku a samozřejmě v bodě různém se dává příležitost pro to, abychom vyslechli další informace, doplňky, mohli vést společnou diskusi. Já tady nyní přejdu ke zprávě o činnosti Akademického senátu Filozofické fakulty. Tak, zdá se, že máme před sebou už obrázky. Ještě nejsou, ale nevadí. Já myslím, že můžu i slovem okomentovat to, co je ve zprávě. Setkali jsme se v loňském roce 16.10.2019, kde zazněla zpráva o činnosti Akademického senátu, ještě tedy toho minulého, a zároveň byli představeni kandidáti do akademické a studentské komory tohoto nového Akademického senátu Filozofické fakulty. Čili scházíme se vlastně po roce s tím, že volby do našeho senátu probíhaly v říjnu v roce 2019 a bylo zvoleno 6 akademických pracovníků a 3 náhradníci a 5 studentů plus 6 náhradníků. Náš senát je 11členný a své funkční období má od 1.11.2019 do 30.10.2022. Na prvním zasedání 7.11. proběhla volba předsednictva. Jaký je tedy stav našeho senátu? Předsedou je Miroslav Joukl, místopředsedou za akademické pracovníky pan docent Martin Šandera, místopředsedou za studenty Jan Satranský, členové komory akademických pracovníků pan doktor Drnovský. Do září 2020 byla členkou paní doktorka Hrdá, která požádala o uvolnění, takže nyní se stal senátorem první zvolený náhradník, pan doktor Kolda. Dále členy jsou pan doktor Mišička a pan doktor Smutek. Členové studentské komory pak tvoří Dominik Fischer, pan magistr Matouš Holas, pan magistr Hinek Kaplan a Anna Marie Nešpůrková. Měli jsme celkově 5 zasedání, plánujeme ještě v prosinci v tomto kalendářním roce poslední 6. zasedání. Ta zasedání, která jsou označena v termínech 5.10. a 2.11. proběhla formou per rollam. Akademický senát postupuje podle zákona a příslušných dokumentů vnitřních předpisů. Tedy zpočátku jsme vyjádřili souhlasné stanovisko se záměrem děkana Filozofické fakulty jmenovat novou členku vedení, paní doktorku Tlčimukovou, a zároveň souhlasné stanovisko jmenovat představené členky, členy vědecké rady Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové. Projednáváme akreditační žádosti. Na základě našeho projednání pak doporučujeme předložit ke schválení vědecké radě Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové.
Zde máte výčet studijních programů, které jsme projednávali. A protože to nemáme nazdílené, jak slyším, a nevím tedy jak, tak se jedná o celkově 6 programů, ať už se jednalo o bakalářské, navazující, magisterské nebo doktorské. Zdá se, že jsem zachráněn, takže děkuji. Takže teďka už vidíte studijní programy, které byly námi projednané, a podotýkám, že je pak doporučujeme vědecké radě ke schválení. Tak. Jinak velice důležitá událost, akademický senát vzal na vědomí smlouvu o double degree, a to studijního programu v oblasti politické vědy, a to s univerzitou v Cali v Kolumbii. To je velká událost, o které se patrně ještě zmíní pan děkan. Schválíme také pravidla a podmínky pro přijímací řízení, takže opět tady máte výčet, o které studijní programy a obory se jednalo. V průběhu akademického roku jsme reagovali také na nově akreditované studijní programy nebo obory a vzpomínáte si, že bylo nutné také přijmout, schválit změny podmínek přijímacího řízení studijních oborů a programů v souvislosti s opatřeními proti šíření koronaviru a nemoci COVID-19. Co je pro nás zásadní, že akademický senát schválil zprávy a rozpočet, jednak výroční zprávu o činnosti Filozofické fakulty za rok 2019 a výroční zprávu o hospodaření za rok 2019. Také rozpočet jsme schválili na tento rok ve zprávě o stavu Filozofické fakulty a o činnosti Filozofické fakulty. Pan děkan doplní některé důležité informace týkající se právě rozpočtu. Také jsme prováděli novelizaci dokumentu. Důležité pro nás je, že akademický senát Univerzity Hradec Králové schválil námi předložené změny jednak jednacího řádu vědecké rady a jednacího řádu akademického senátu, kde šlo o doplnění zvláštního ustanovení o jednání za použití prostředků komunikace na dálku, tedy jak vědecká rada, tak akademický senát nyní již může jednat formou online. A došlo také ke změně statutu Filozofické fakulty, kde vnitřní organizační strukturu děkanátu stanoví organizační a vnitřní řád, který vydává děkan. Tak se i stalo, akademický senát schválil tuto změnu organizačního a vnitřního řádu. Na základě výnosu děkana jsou tedy jasně vymezeny 4 dílčí pracoviště v rámci děkanátu. Důležitá pro nás je také otázka zastoupení v Radě vysokých škol. Rada vysokých škol vstupuje do nového funkčního období na léta 2021 až 2023. Za každou fakultu je vlastně zvolen delegát fakulty. V případě Filozofické fakulty akademický senát Filozofické fakulty schválil návrh kandidátky a akademický senát univerzity také schválil právě paní doktorku Cviklovou. A zde máte uvedené další osoby za jednotlivé fakulty. A pak akademický senát Univerzity Hradec Králové také navrhli delegáty školy jako členku předsednictva a delegátku do sněmu Rady vysokých škol, paní doktorku Svobodovou, jako delegáta do sněmu Rady vysokých škol, pana doktora Pigharta, jako delegáta do studentské komory Rady vysokých škol Dominika Šípoše a náhradníka delegáta do studentské komory Rady vysokých škol Jakuba Lhotáka. Důležitá je naše spolupráce s akademickým senátem Univerzity Hradec Králové. Připomínám, že zvolenými členy akademického senátu za Filozofickou fakultu jsou pan docent Karel Pouba, který je také místopředsedou,
pan docent Martin Čandera, který je také členem akademického senátu Filozofické fakulty, pan docent Martin Paleček a za studenty pan magister Matyáš Sternat, paní magistra Marcela Turaj a Vít Bednář. Jsem rád, že velice úzce spolupracujeme. Pan Bednář také navštívil jedno naše zasedání. Dostáváme informace od pana docenta Šandery. Já jsem zván na jednání akademického senátu UHK a například jsme nyní zapojeni do komise, kterou inicioval akademický senát univerzity a který má vlastně za úkol připravit elektronické volby v rámci naší univerzity. Vedoucím této skupiny je pan Karel Kouba a za Filozofickou fakultu se účastní této komise pan Hynek Kaplan a já. Jinak řešíme podněty a připomínky. Nebudu vyjmenovávat všechny náměty, které jsme získali na Senát. V zápisech ze zasedání jsou tyto podněty uvedeny. Obracíte se i nadále na nás, tedy na senátorku, senátory nebo na vedení akademického senátu. Rozhodně celá řada řešení se dají zvládat v součinnosti s vedením i mimo zasedání senátu. Děkuji tedy také vedení, že jsme schopni různé podněty řešit průběžně. Důležitá je ta informovanost mezi naším senátem a velkým senátem. Jsem zván na pravidelná kolegia děkana, na zasedání akademického senátu univerzity. Tedy důležité je být s námi v komunikaci, abychom vaše náměty, podněty mohli i dál řešit. Jinak plánujeme řádná zasedání v příštím kalendářním roce. Jsou to čtvrtky vždy od 9.30. Plánujeme zasedání v únoru, v dubnu, v červnu a pak v říjnu. Ale samozřejmě v naléhavých případech je možná změna termínů. Informace jsou vždycky na webových stránkách, na úřední desce. Dáváme informace přes porady vedoucích pracovišť a také prostřednictvím zpráv FF. Týden před zasedáním je vždycky zveřejněn program a jsou zveřejněny všechny materiály, které se projednávají, tedy s tím předstihem do toho týdne. Vy sami pak můžete přinášet své podněty do programu, náměty k řešení a podobně. Já bych v této situaci chtěl poděkovat za pozornost. Děkuji všem senátorům, senátorce, vedení fakulty a všem, kteří se podílejí na činnosti našeho senátu. A chtěl bych popřát, aby jsme v dalším období dokázali řešit přinejmenším tolik zásadních otázek, jako tomu bylo právě v loňském roce. Takže děkuji za pozornost. A nyní, pokud by měl někdo nějaký dotaz, je možné vznést dotaz, ale připomínám, že tu příležitost budeme mít ještě v rámci bodu různé, tak se chci jenom ujistit, že někdo se neptá, nebo obráceně ujistit, zda se někdo ptá, ale mohl bych tím pádem předat slovo děkanovi Filozofické fakulty, který by přednesl svoji zprávu. Takže pane děkane, máte slovo. Pane předsedo, já děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já bych chtěl asi předem také poděkovat, ne asi, ale určitě bych chtěl předem poděkovat Senátu a všem senátorům za to, že vždycky, když tedy vedení potřebuje, tak je spolehnutí na to, že právě Senát to projedná, jak je potřeba a jak je nutné v tu danou chvíli.
Také bych chtěl poděkovat jako Mirkovi, jako předsedovi Senátu, právě za tu komunikaci, která s ním je pro mě výborná a obrovskou oporou, zejména v počátku mé děkanské, nebo mého děkanského mandátu. A současně jako doufám, že když Derek se těší na to, že bude Senát řešit tolik zásadních otázek, tak já už trošku doufám, že těch zásadních otázek k řešení bude spíše ubývat, než aby jich přibývalo. Taky bych vás chtěl poprosit, abyste už nepoužívali ten Teams, protože mě tady furt chodí oznámení, což vás pak může asi rušit. Tak doufám, že vidíte sdílenou obrazovku, že nebudu ve stejných problémech, jako byl Mirek. Je to tak? Vidíte? Vidíme. Tak, jak jsem zmiňoval, já jsem... Samozřejmě pro mě je tady to velká čest vystoupit na akademické obci poprvé jako děkan Filozofické fakulty. Ta předchozí akademická obec v roce 2019 byla věnována do velké míry jako bilanci vlastně toho děkano, jako děkanského období mé předchůdkyně, doktorky Springerové. Takže tam zazněla data zejména, řekněme, za rok 2018, částečně i za rok 2019. To je také důvod, proč my jsme tu současnou, nebo ten stav, nebo zprávu o stavu rozšířili a kromě roku 2020 zmiňujeme i místy, kde to je potřeba rok 2019, aby jsme měli vlastně ucelenou představu o tom, jak se fakulta za ten uplynulý rok a půl vyvíjela. Ještě než začnu se samotnou zprávou o stavu FF, tak bych rád upozornil nebo jako zdůraznil to, co se nás bude asi v brzké době týkat, a to je ten systém PES, u něhož je na stránkách MŠMT konkretizace pro vysoké školy. Můžete se na to podívat, abyste tušili, co vás čeká. My samozřejmě vás o tom budeme průběžně informovat, jak z fakulty, tak i samozřejmě z vedení univerzity. Teď jsme v tom stupni 5, v tom tedy nejhorším stupni, ale je pravděpodobné, že od příštího týdne bychom postoupili, nebo se ten stupeň snížil na stupeň 4, což se pro nás ale na Filozofické fakultě, nebo což se nás příliš netýká. Nás se bude týkat potom ten stupeň 3, kdyby se mohli navrátit studenti prvních ročníků zpátky do lavic. Tam to je ovšem, tam by to asi připadalo možná už na přelom listopadu a prosince, to se uvidí podle vývoje toho rizika. Pak je na diskuzi na univerzitě i na fakultě, jak se k tomu postavíme, jestli budeme chtít vlastně se navracet k té prezenční výuce v nějaké patrně hybridní formě, jako jsme tím končili v zimním semestru tu výuku prezenční, anebo jestli už to doučíme online, to říkám, budeme ještě průběžně řešit s ostatními fakultami, aby jsme se na tom co nejvíce shodli. Jenom to zmiňuji, protože vlastně nás čeká i v nadcházejícím semestru prostě, nebo nás čekají různá omezení ve výuce a budeme se muset přizpůsobovat těm epidemickým podmínkám, tak jako jsme to museli už dělat v zimním semestru, a pevně věříme, že po letním semestru už si budeme moci oddychnout a příští akademický rok bychom zahájili už jaksi v normálním režimu. Samozřejmě ta situace spojená s koronavirem se promítá do všech oblastí, kterým jsme se jako fakulta věnovali, takže bohužel o něm ještě uslyšíme dneska několikrát. A to hnedka vlastně u toho, co je pro každou univerzitu nejdůležitější, nebo pro každou školu obecně, a to jsou studenti. My jsme samozřejmě byli stiženi tím, že když jsme připravovali přijímací řízení, tak jsme nepočítali s tím, že přijde koronavirus. Nakonec si většina kateder nebo pracovišť se rozhodla k tomu zrušit přijímací řízení. U
těch prvních ročníků bakalářského i magisterského stupně. Některá pracoviště díky velkému převisu těch přihlášek nad přijímaným počtem studentů se rozhodla i tak nějaké přijímací zkoušky realizovat. Ty výsledky jsou jaksi v celku dobré na ty podmínky, kterým jsme čelili. Nástupovost se pohybuje okolo 60%, což je podle mě dlouhodobě ten průměr nástupovosti. Jsou obory, které jsou na tom tradičně velice dobře, což je samozřejmě sociální práce nebo sociologie, potom se dobře dařilo i politologii bakalářské a samozřejmě velice důležité pro nás v současnosti i do budoucna jsou učitelské obory, které jsou nově vlastně pod naší fakultou, a to zejména učitelství historických věd, které samozřejmě ten zájem o toto studium se pak podepsal na poklesu přihlášek o ty tradiční historické vědy, kde, jak vidíte, bylo 8 studujících vlastně k 14. říjnu 2020. Samozřejmě je to pro nás velká výzva, jak pro ty tradiční programy, které nabízíme, tak i pro si vytváření nějakého nového programu, který by byl více interdisciplinární, na což ještě upozorním později, a jak víte, někteří z vás z porad vedoucích, tak už jsme začali vlastně tento program připravovat i s ohledem právě na trendy v těch přihláškách ke studiu. Co se týká magisterských oborů, tam je nástupovost téměř tříčtvrtinová. To ovšem nic nemění na to, že celkový počet vlastně studentů zapsaných do studia je v celku nízký, a určitě na ty navazující obory bychom se měli jaksi více zaměřit, aby jsme neměli problém naplňovat různé kvóty, aby jsme také u některých z nich, které mají navazování do doktorských programů, tak aby jsme zajistili dobré doktorandy nebo dobré uchazeče o doktorské studium. To je, si myslím, že do budoucna klíčové. Samozřejmě je to těžké i s ohledem na podmínky garantování, které máme od Národního akreditačního úřadu, nebo které jako mnohdy ne úplně podle nějakého jasného nebo podle jasných pravidel a zákonů, tak které po nás vyžaduje Národní akreditační úřad. Já se k tomu ještě záhy vrátím. Co se týká celkového vývoje, tak myslím, že je patrné, že jsme se odrazili od dna v počtu studentů. To dno představovalo rok 2018. Samozřejmě problém je, už jsem zmiňoval, že vzhledem k tomu, že jsme zaprvé zrušili na většině oborů přijímací řízení, na většině programů, tak si nemůžeme příliš vybírat naše studenty, stejně tak i kromě toho zrušení přijímacího řízení z toho důvodu klesajícího počtu přihlášek, což je jako dlouhodobý trend. Samozřejmě já třeba jsem byl plný očekávání, jak budou vypadat třeba studenti, které učím v rámci bakalářského studia politologie, právě když zrušíme přijímačky. Já musím říct, že jsem byl velice příjemně překvapen kvalitou našich prváků na politologii, která se mně zdá bez přijímaček jako velice dobrá. A možná je to také tím, jak se snažíme být více vidět, jak se snažíme dělat kampaň před přijímačkami a zaujmout studenty středních škol. Doufám, že to je tím. My se samozřejmě i nadále budeme intenzivně zabývat těmi nejefektivnějšími formami propagace našich programů a našich aktivit, ale myslím si, že když budeme mít dobrou a stále lepší a lepší propagaci našich programů, takže budeme schopni se popasovat i s tím, že ubývá přihlášek na naše programy. Pokud bychom vlastně započetli do našich, nebo započetli, pokud bychom
se podívali na vývoj našich počtů, na počtu studentů a přihlášek včetně USP, tak samozřejmě jsme na podstatně vyšších číslech a jak vidíte, mnohem více se jaksi zvětšuje ten odstup jako přihlášek od těch studentů, což je samozřejmě dáno tím, že sociální práce právě je velice lákavá pro uchazeče o studenty a je to pro nás podle mě zásadní program do budoucna, aby jsme ho rozvíjeli. I když samozřejmě musíme přitom čelit celé řadě problémů, a to už je zejména, to je zejména to zmiňované akreditování. V současnosti řešíme problém s akreditací navazujícího magisterského studia na USP, kdy Národní akreditační úřad vyžaduje, aby garant programu a obecně garanti jako programu publikovali ve Scopu, publikovali na Web of Science. Takže to jsou požadavky, které jsou pro mnohé naše výrazně prakticky orientované programy poněkud komplikací a současně jsou pro mě jakýmsi oslým můstkem k tomu, abych se posunul k dalšímu tématu, a to je věda, protože právě se ukazuje, že nelze učit bez publikací a musíme se zaměřovat čím dál tím více na publikace, které jsou potom právě i vyžadovány z Národního akreditačního úřadu a které jsou vlastně jako předmětem i jaksi hodnocení vědeckého výkonu vysokých škol. Myslím si, že tento trend se daří, protože když se tady podíváte na ten graf, tak vlastně ty ostatní časopisy, ERIHY a podobně, které nejsou už bohužel vnímány jako příliš relevantní pro kvalitu vysoké školy, tak tento typ výstupů jako klesá a namísto toho jaksi roste počet publikací, zejména pak ve Web of Science, což si myslím, že i zrcadlí to, že vlastně články ve Scopusu nejsou bohužel předmětem hodnocení v rámci toho bibliometrického modulu metodiky 17+, o kterém jsme už několikrát si mluvili. Takže myslím si, že ten trend je na fakultě pozitivní a říkám to s plným vědomím toho, že ne všechny programy nebo ne všechny obory mají samozřejmě srovnatelný přístup do těchto databází a týká se to samozřejmě zejména historických věd. Nicméně, když se podíváme na ty nejkvalitnější publikace, což jsou publikace v prvním decilu či v prvním kvartilu, tak vidíme, že už i historický ústav zaznamenává první úspěchy. Samozřejmě jako dlouhodobě excelentní publikování v těchto špičkových žurnálech je KFSV, za což jí patří obrovské uznání a dík. Po ní musíme zmínit vynikající výkon kolegu z katedry archeologie a jsem rád, že vlastně se neustále tento publikační výkon zlepšuje i na katedře politologie, na KPVH a na ústavu sociální práce. Samozřejmě na své první úspěchy stále čeká katedra sociologie, ale pevně věřím, že díky novým silám na katedře sociologie se i toto brzy zlomí a budeme se moc těšit z dalších špičkových výstupů naší vědy z katedry sociologie. Vedle těch bibliometrických modulů a výstupů se snažíme být aktivní v těch jaksi nebibliometrických výstupech, to znamená v monografiích, v kapitolách monografiích, či v organizování výstav a sestavování katalogu těch výstav. To je právě předmětem hodnocení modulu 1, kdy samozřejmě vzhledem k tomu, že teďka jsme teprve vlastně odevzdávali třetí sbírku publikací do tohoto modulu, tak se pořád snažíme vlastně vyladit ideální strategii pro tento modul,
protože je pro nás ještě docela těžké otypovat, jaký typ výstupu bude hodnocen jako třeba ten špičkový na světové úrovni. To se na UHK podařilo pouze jednou, a to monografii pana profesora Petráčka. Jako jinak jsme tohoto nejkvalitnějšího výsledku ještě nedosáhli. Naším cílem jsou samozřejmě zejména ty první tři stupně. Samozřejmě budeme se do budoucna snažit, aby jsme co nejvíce našich výstupů měli právě, nebo našich výsledků měli právě od jedničky do trojky a co nejméně pak v té pětce, ale do toho hodnocení se mnohdy promítají různé jako osobní animozity, třeba když nás hodnotí jeden nejmenovaný kolega z Pardubic, tak se vždycky můžeme počítat s pětkou. To bohužel do toho hodnocení vstupuje, ale to je věc, se kterou musíme obecně v České republice bohužel počítat. Tento rok jsme jako jeden z těch sedmi výstupů, které jsme obsadili s celkem 15 výstupů za univerzitu, tak jsme obsadili jako téměř polovinu, což si myslím, že je vynikající výkon. A jedním z těch nebibliometrických výstupů je i organizace výstavy a následně katalogu z Bromovského kláštera, takže pokusíme se uspět s tímto výsledkem, což si myslím, že do budoucna by pro nás taky jaksi mohla být významná možnost, jak ještě zlepšit si hodnocení našich vědeckých výstupů. Snaha podporovat právě tyto aktivity v podstatě je reflektována i v tom upraveném výnosu na podporu vědy na Filozofické fakultě, kdy právě počítáme s podporou těchto nebibliometrických výstupů, jak jsme to už také několikrát diskutovali na poradách vedoucích a na dalších fórech. Co se týká GACHRu, tak tam jsme dlouhodobě stále nejúspěšnější fakultou na univerzitě a obrovský úspěch je i naše první EXPRO, které se začalo řešit v tomto roce a které ukázalo, že to schéma International Research Teams, které zavedla doktorka Springerová, tak byl vynikající nápad, který právě se přetavil v zisk tohoto prvního excelentního projektu, který v podstatě na fakultě i na univerzitě máme. Opět díky vynikající práci kolegů na katedře filozofie a společenských věd. V těch GACHRech jsme velice kvalitní i ve srovnání vlastně s ostatními filozofickými fakultami v České republice, jak můžete vidět. Jsme dlouhodobě vlastně v roce 2019 jako na prvním až druhém místě, v tomto roce na třetím až čtvrtém místě, takže podstatě vynikáme v tom i v rámci celé České republiky, nejenom v rámci UHK. V současnosti, nebo v tomto roce, jsme podali 13 žádostí GACHRu, 3 GACHR a najednou jsme spolu navrhovatelé. Samozřejmě ty GACHRy se týkají nejvíce katedry sociologie a jeden na Ústavu sociální práce a GACHRy potom zejména tedy FSV katedry politologie, ale po jednom jako návrhu podal i historický ústav a katedra archeologie. Já už jsem zmiňoval, že se snažíme na Filozofické fakultě odměňovat a motivovat k tomu, abychom bádali a publikovali v co nejlepších časopisech a v co nejlepších monografiích. K tomu účelu jsme také upravovali výnos s Tomášem Mangelem, který tady to ošetřuje. Snažili jsme se tam zahrnout právě třeba ty nebibliometrické výstupy nebo třeba podporu při publikování v Open Access jako časopisech, takže to jsou všechno konkrétní kroky, které se snažíme neustále přizpůsobovat tomu vnějšímu měnícímu se prostředí, ale současně i bez ohledu na něj motivovat k tomu, abychom publikovali kvalitně, protože to se potom odráží v celé řadě dalších hodnoticích kritérií. Dále
odměňujeme za podávání grantů striktní dědy, dále funguje ediční rada a podporujeme i fakultní časopisy, přičemž dva z nich, Jansa a Modern Africa, mají zažádáno o zařazení do databáze Web of Science. Samozřejmě otázka je z budoucností východočeských věstů historických, ale to řešíme s historickým ústavem a určitě i tady přijdeme na nějaké vhodné řešení. Zmiňoval jsem samozřejmě také vlastně druhý ročník nebo druhou výzvu International Research Teams, ten výnos jsme opět trošku upravili, aby zase reflektoval nějaké posuny od toho prvního výnosu, který byl vlastně před dvěma lety, už více jak před dvěma lety, takže i v tom se snažíme pokračovat té internacionalizaci vědy a publikací. Co se týká odměn, tak v podstatě ty do 30. října jsou víceméně stejné, jako byly v roce 2019. Samozřejmě to je ještě za platnosti té starší metody nebo té starší metodiky. Teďka jsme ten výpočet v tom aktuálním výnosu trošku pozměnili a příští rok uvidíme, jak se propíše, jak si do těch odměn. My jsme se to snažili namodelovat na základě těch současných dat o našich publikacích a zjistili jsme, že vlastně ta výše odměn by měla být víceméně stejná, jako byla v loni nebo předloni, ale uvidíme. Jak jsem zmiňoval, snažíme se naši vědu i výuku internacionalizovat prostřednictvím hostujících profesorů, jejichž počet samozřejmě v roce 2020 významně poklesl. Není asi potřeba opakovat, proč. My se snažíme i na toto přizpůsobit tím, že vlastně v rámci toho fixu, toho fakultního i interního grantového systému, tak jsme právě zahrnuli i možnost těch mobilit vyučujících online a snažíme se i těm hostujícím profesorům umožňovat, aby u nás učili online s tím, že pro nás je ale vždycky prioritní, aby jakmile různá ta omezení budou zrušena, tak aby přijeli a byli tady fyzicky s námi, protože to je největší přidaná hodnota vždycky těch hostujících profesorů. To, že tu s námi každodenně jsou a že s nimi můžeme chodit na obědy a na večeře a poznat se i jako mimo, řekněme, to pracovní prostředí, což pak je nejefektivnější, když se plánují další společné aktivity. Já už jsem zmiňoval mezinárodní vědecké týmy. V současnosti máme jediný návrh či jako přihlášku do té druhé výzvy, a to je projekt pana docenta Karla Kouby. Jako jinak ty předchozí týmy, které vlastně budou končit v dubnu 2021, jsou celku úspěšné, zejména pak bych vypíchl ten projekt, ten tým Jaroslava Peregrina, který právě získal díky při zahájení té spolupráce v rámci IRT, tak získal ten grant EXPRO. Tak přejdeme od internacionalizace naší vědy k mobilitám studentů a akademiků. Já jsem dal Petře zadání, aby všechny grafy byly rostoucí, což je v rámci samozřejmě zahraničních mobilit v současném roce vcelku výzva, ale vidíte, že zahraniční oddělení si s tím poradilo, protože aspoň v jednom indikátoru jsme i přes všechno rostli, a to je ta žlutá křivka in Erasmus, včetně tedy mezinárodních kreditových mobilit, kde právě díky obrovskému úspěchu naší fakulty v mezinárodních kreditových mobilitách jsme dokázali vlastně ještě vykázat rostoucí tendenci v těchto příjezdech, jinak samozřejmě všechny ostatní
jak si mobility, jak ty outgoing, ty jak si výjezdové, tak i ty incoming v případě mimo evropských států, tak klesají, a to je z důvodu samozřejmě zákazu vycestovat z České republiky, případně díky uzavírání ambasád v zahraničí, takže tam jaksi není moc čemu se divit. Tady jenom v číslech jsem velice rád, že vždycky v té závorce plus je dán vlastně součet, řekněme, filozofické fakulty a těch jaksi tradičních, já to nemám rád, to rozdělování na USP a na fakultu bez USP a fakultu s USP. Já to tady vnímám jako pozitivní zprávu, že o programy na USP nebo o studium na USP je obrovský zájem ze zahraničí, když se na to podíváte, a také, že studenti USP si velice hojně vyjíždějí na praktické stáže, což si myslím, že je velice dobrá zpráva, v tom bychom je i nadále rádi určitě podporovali a čím dál tím navyšovali tu nabídku, protože ty stáže jsou v podstatě trendem těch mobilit, pro mnohé je semestrální pobyt velice dlouhý, takže právě ty kratší stáže můžou být dobrou alternativou a zejména pak pro studenty praktických programů. Ve srovnání mobilit jsme také na tom velice dobře, jako ostatně už dlouhodobě. Na Filozofické fakultě patříme k nejvíce internacionalizovaným fakultám, pokud bychom to samozřejmě přepočetli na ty studentodny, čímž vlastně se vyruší to velké zvýhodnění velkých univerzit, které mají logicky větší počet studentů. I ve srovnání samozřejmě s ostatními fakultami na univerzitě platí to, že jsme, co se týká počtu studentů nebo přepočtu na studenty, tou nejvíce internacionalizovanou jako fakultou, a to zejména fakultou, o kterou mají obrovský zájem právě studenti ze zahraničí. Vidíte, v roce 2020 41% incomingových mobilit těch přijetších studentů, tak studuje právě na naší fakultě, což je obrovský výkon. Stejně tak jsme dlouhodobě velice úspěšní v mezinárodních kreditových mobilitách. Tady patří obrovský dík a uznání Martině Eliášové, Jarce Kouřimové a dalším kolegyním a kolegům ze zahraničního oddělení, ale také z katedry politologie, protože ty mezinárodní kreditové mobility jsou zejména zaměřené tedy na Afriku a na Latinskou Ameriku. Jenom pro srovnání, když jsme s MKM začínali v roce 2015, tak jsme získali 7 mobilit, v posledním projektu už jich máme 112, takže to je obrovský nárůst. V minulé výzvě jsme obsadili 100% všech latinskoamerických mobilit, takže si myslím, že v rámci České republiky, když uvážíme velikost naší fakulty, tak jsme v tomto opravdu bezkonkurenčně jaksi nejlepší v těchto areálech samozřejmě, a to znovu díky našemu zahraničnímu oddělení a kolegům z katedry politologie. Jsem velice rád, že v tom posledním projektu se umožňuje, že kromě výjezdů našich studentů, do té doby to byli pouze doktorandi, tak dnes, tak v tomto projektu už můžou cestovat i navazující magistrští jako studenti, což je pro nás velice dobrá zpráva, protože to nám umožní zase ty prostředky, které bychom normálně museli dát na tyto studenty, tak použít zase někde jako jinde a tím ještě zvětšit náš mezinárodní dosah. Takže za to jsem velice rád. Snad to tak bude i v těch dalších výzvách. Snažíme se smysluplně rozšiřovat i počet partnerských univerzit, ale vzhledem k tomu, že příští rok končí projektové období Erasmu, tak celkově ty smlouvy v rámci Erasmu se už moc neprodlužují, už se moc jaksi nerozšiřují, protože se čeká, co bude. Obecně většina univerzit v Evropě má tendenci spíše redukovat ten počet partnerů a zaměřovat se opravdu na ty dlouhodobě si spolupracující a oboustranně výhodné, řekněme. Ale snažíme se neustále významně rozšiřovat ten počet partnerů, zejména v těch mimoevropských destinacích, jako je
Latinská Amerika, jako je Afrika nebo Asie. Daří se nám v celku rozvíjet i naše samoplácovské obory, s čímž si začala do velké míry Markéta Machačová, Bořilová. A myslím si, že to byl obrovský výkon, díky kterému se nám podařilo dostat sem první studenty na Political Science, na bakalářský program, který chceme do budoucna rozvíjet právě i v návaznosti na to Double Degree Scully, který zmiňoval už Mirek. A velký úspěch zaznamenáváme i v doktorském studiu, a to opět zejména tedy v politologii, kde už máme v prvních ročnících více zahraničních studentů, než máme těch tuzemských. Snažíme se i nadále být vidět, veletrhy se přesunuly do online prostředí, takže se jich účastníme, buď jako celá univerzita, anebo konkrétně tedy zástupci filozofické fakulty. Samozřejmě vedle toho, že jsme už nepřehlednutelní navenek v mezinárodním prostředí, tak jsme nepřehlednutelní i v Česku, a to pro mě v poslední době zejména díky projektu na podporu společenských a humanitně věkových oborů, to humanitky.cz, web, který jsme spustili s kolegy z Ostravy, nebo z Ostravské univerzity a z UJEPu. Myslím si, že to je výborná kampaň a výborná platforma, jak oslovovat uchazeče o studium, kteří čelí v domácnostech jaksi různým mýtům, že s tímto vzděláním si nenajdou práci a podobně. To se nám celku daří, stejně tak jako být vidět v médiích, jako dělat různé akce pro studenty, byť to tedy v tomto roce je velice omezené díky koronaviru, být vidět na sociálních sítích, organizovat různé propagační akce pro veřejnost, pro uchazeče, podporovat studentské kluby. Samozřejmě dál pokračuje i Free Index pro zájemce o studium z řad středoškoláků a přednedávnem jako proběhl také veletrh pracovních příležitostí Jobstart, kde byla velice pozitivně hodnocená panelová diskuze se zástupci firem a zaměstnavatelů, kde právě nejčastěji vlastně nacházejí uplatnění naši absolventi nebo absolventi našich oborů. Takže si myslím, že se nám i toto jaksi daří, ale samozřejmě to neznamená, že by nebylo co zlepšovat, to je neustále. Tak co se týká financí, tak tam se promítá zejména tedy naše kvalita v mobilitách, naše kvalita ve vědě. Pokud se podíváte, nebo pokud bychom si třeba udělali představu, jak se vyvíjí celkové příspěvky, peníze, které máme vlastně k dispozici od roku 2014, tak vidíte obrovský nárůst, téměř dvojnásobek. Samozřejmě, když se podíváte třeba za rok 2020 na specifický výzkum, tak tam jsme si jako jediná fakulta hodně polepšili. My jsme to jako využili k tomu, aby jsme vytvořili týmy i s přírodovědeckou fakultou, takže dvě katedry vlastně vytvořily společné týmy, které se právě zaměřují na digitalizaci nebo na užívání různých jaksi postupů a nástrojů, které rozvíjí kolegové jako z přírodovědné fakulty právě na naše jaksi humanitní a sociálně vědní témata. Takže jsme se snažili ten specifický výzkum vlastně využít i pro prohloubení spolupráce právě s přírodovědeckou fakultou, což si myslím, že jaksi do budoucna je pro nás velice důležité. Co se týká právě těch ukazatelů, nebo toho ukazatele, který se zaměřuje na kvalitu, tak vidíte právě také obrovský nárůst ve srovnání s lety 2013-2014. I díky prémii pro kvalitu a dalším ukazatelům jsme v tom káčku obrovsky poskočili a samozřejmě také díky práci vás všech a díky
díky schématům na podporu právě těchto aktivit za dob předchozího nebo z dob předchozího vedení. Veškeré jako výnosy, které máme na filozofické fakultě, to znamená veškeré jako přidělené prostředky, včetně projektů doplňkové činnosti, tak utěšeně rostou. Samozřejmě částečně nebo do velké míry je to dané i zakázkami, které má CETA nebo dříve, které vlastně jsme dělali ještě jako fakulta při stavbě D11. Jsem rád, že CETA se etablovala, nebo se etablovalo jako centrum, takže do budoucna máme příslib, že bude úspěšné v dalších zakázkách na výběrová nebo ve výběrových řízení, které teďka běží, ale i ty, které se budou vypisovat a které pro nás, pro náš region budou velice důležité, takže pevně věřím, že se nám podaří do budoucna vlastně tu doplňkovou činnost využívat pro sanování různých výpadků v rozpočtu, které můžeme i s ohledem na vnější vývoj a patrně očekávat. V letošním roce jsme vytvořili menší rezervu do fondu provozních prostředků než v loni, ale to je dáno zejména tedy tou dálnicí, takže máme každopádně, což je nejdůležitější zpráva ve fondu provozních prostředků, dostatek peněz na zaplacení rekonstrukce i na zaplacení spolupodílů na rekonstrukci budovy C, až se vlastně začne po rekonstrukci naší budovy. Takže to na ty nejdůležitější investiční akce máme dostatek prostředků jaksi z minulých let. Co se týká příspěvku MŠMT, tak když se podíváte právě na to srovnání z roku 2014 do roku 2020, tak vidíte, že v podstatě jsme si polepšili, až to zlepšení je 223%, takže máme víc jak dvojnásobek té částky ve srovnání s předchozím, nebo s tím rokem 2014. Kdybychom to srovnali s rokem předchozím, s rokem 2019, tak jsme rostli o nějakých 8%, což je více, než rostla celá univerzita, která rostla o nějakých 6%. Takže jsme rostli jaksi nadprůměrně, a to právě díky jaksi naší kvalitě, kterou jsem už několikrát zmiňoval. Co se týká projektů, které jsou také velice důležitým zdrojem financí, tak jsme úspěšně ukončili projekt vzdělávání 2.0. Další jako projekty ještě probíhají, nebo se také pozvolna ukončují, nebo se ukončovaly. S většinou z nich mají aspoň někteří z vás nějaké zkušenosti, takže víte, že jsou velice jako smysluplné to, jakým způsobem jsme je uchopili, tak myslím si, že opravdu přispívá k rozvoji univerzity, tak i k rozvoji fakulty. Já už jsem zmiňoval pro mě takový velice úspěšný příklad, a to je právě ten centralizovaný rozvojový projekt MŠMT, to takzvané CEPčko, který se plným názvem jmenuje Společný postup filozofických fakult v oblasti zvyšování kvality a prestiže humanitních a společenských věd. Je to už vlastně druhý, je to vlastně pokračování toho CEPčka z minulého roku a tu kampaň jste patrně viděli, pokud ne, tak vám opravdu vřele doporučuju nejen ty klipy, ale celkovou stránku humanitky.cz, protože to si myslím, že je ten směr, kterým bychom i do budoucna měli v propagaci našich aktivit a programů si pokračovat. Co se týká investičních akcí, tak samozřejmě tou největší je rekonstrukce a dostavba naší budovy, tedy budovy B, kterou realizuje firma Metrostav. Ty práce jsou velice rychlé, které tam probíhají. Už teďka víme o problémech, které tam byly skryté. Týká se to o
omítek, takže už nás to bude stát na více práci, jako určitě o nějaký ten milion více, ale ta firma pracuje velice jaksi rychle, což je pro nás dobrá zpráva. Snad to není tím, že se bojí to, jako z toho, že jsou zakáže činnost, ale jako věříme, že se to nestane a že ta rekonstrukce proběhne zdárně až do konce právě pod touto firmou. Samozřejmě s tím souviselo i stěhování na budovu E, za které musím poděkovat paní tajemnici Monice Zemánkové, všem z kateder, zejména tedy sekretářkám a vedoucím kateder, protože to proběhlo opravdu nad očekávání hladce. Samozřejmě byly tu práce, které, nebo prostě úkony, které jsme museli dělat, s kterými jsme úplně jako nepočítali, jako ještě třeba výmalba při prvním dnu semestru a podobně, ale všechno jsme nakonec zvládli, takže ty prostory, které tu teďka obýváme, jsou si myslím jako velice důstojné, i když samozřejmě je to budova, která jak si neunikne svému historickému dědictví a historickému účelu, jako byl Vuml, že jo. Takže jsou tady určitá omezení, ale všechna se nám daří postupně řešit. Samozřejmě nová budova v roku 2022, kde bychom tedy měli už najít svůj opětovný domov, tak bude velice reprezentativní, budeme tam mít velkou přednáškovou halu, sál velký přednáškový, budeme mít reprezentativní knihovnu, která bude sloužit i jako studovna, samozřejmě ta přístavba, kde bude velká zasedačka a podobně, takže se máme opravdu na co těšit a ty dva roky nám to určitě si utečou jako voda. Z důvodu samozřejmě toho covidového, nebo té pandemie koronaviru, tak jsme museli narychlo řešit také zajištění online výuky. Myslím si, že se nám to podařilo. Včas jsme zorganizovali školení akademických pracovníků právě na práci s Moodlem, na práci s Teamsy. Nakoupili jsme techniku, což zase patří velký dík Michalu Strobachovi, protože ho napadlo, že prostě ta druhá vlna přijde, takže budeme kupovat tu techniku s předstihem, což bylo velice dobré rozhodnutí, protože pak byla zkrátka vyprodána určitou chvíli, takže díky jak jeho prozíravosti jsme byli dobře vybaveni už se začátkem jaksi akademického roku a akademici mohli využívat vlastně vybavené učebně výjima asi jedné nebo dvou. Jaké jsou před námi další výzvy jako mety, tak samozřejmě přizpůsobit se metodice 17+, což třeba souvisí právě s vykazováním těch vhodných výstupů do toho modulu 1, které už jsem zmiňoval, pokračování v internacionalizaci, prohlubování právě vlastně joint degree, double degree nebo kotitelů. To všechno jsou pro nás do budoucna velice důležité aktivity, stejně tak jako pokračovat ve smluvním výzkumu, právě podporovat centrum CETA. No a v současnosti, co samozřejmě pro nás velice důležité, tak je příprava nového strategického záměru, který už by měl být na 10 let, takže to je samozřejmě velice důležité pro nadcházející rozvoj filozofické fakulty a celé univerzity. O tom se bude zmiňovat ještě paní prorektorka dosti. Myslím si, že to, co na fakultě děláme a v čem jsme uspěli, tak je vidět i navenek. Přesvědčilo nás o tom zasedání International Advisory Boardu, našeho poradního výboru, které se konalo minulý leden, nebo tento leden, pardon, jako v lednu 2020, a které se opět tedy v lednu 2021 bude konat, byť bohužel tedy online. Bylo to zasedání pro nás velice důležité, protože jsme dostali vynikající zpětnou vazbu od akademiků světového formátu a my se už snažíme samozřejmě
nebo za uplynulý rok jsme se snažili některé z těch doporučení, která je možné krátkodobě realizovat, tak už realizovat nebo je připravovat. Na tom jak si průběžně jako informují na poradě vedoucích pracovišť. No a v říjnu také proběhl ten mezinárodní evaluační panel, který jsme, myslím si, že také zvládli velice dobře díky obrovskému úsilí Moniky Zemánkové či našeho nového IT pracovníka Jakuba Zilvara. No a tak také samozřejmě díky Tomáši Mangelovi a díky jaksi vedoucím pracovišť, kteří byli schopni za velice krátkou dobu vytvořit perfektní prezentace našich pracovišť, takže jsme jaksi působili velice dobrým dojmem a to jsme se nemuseli přetvařovat a nemuseli jsme lhát, prostě jsme jenom stačilo říct to, co jsme skutečně udělali a nemuseli jsme nic přikrášlovat a nafukovat a už to samo sobě bylo výjimečné v kontextu vlastně s dalšími fakultami a s dalšími určitě i univerzitami, doufáme. Takže náš úspěch je vidět nejenom v Česku, ale i za hranicemi a samozřejmě je to úspěch nás všech, na který bychom měli být jaksi právem hrdi. A na závěr mé prezentace mi dovolte, abych vám za to vše poděkoval, protože uplynulý rok, opravdu 2020, byl velice těžký. Patrně jsme nečekali v roce 2019, co všechno si tento rok přinese, ale myslím si, že jsme to zvládli jako skvěle. Samozřejmě je pořád co vylepšovat a všichni na tom pracujeme. Za to jsem taky jaksi hrozně rád, takže moc velký dík patří vám všem a to je z mé strany všechno. Pokud máte nějakýkoliv dotaz, tak jsem připraven na něj odpovědět. Ano, já děkuji panu děkanovi za zprávu a jak vyzval, je možné zadávat otázky. Případně otázky mohou být ještě v bodu různé. Pokud se nepletu, tak ještě jednou děkuji panu děkanovi s tím, že příležitost je ještě v bodu různém, do kterého se teďka právě dostáváme. A zde bych požádal paní prorektorku, doktorku Springerovou, která má zase velice důležité informace týkající se již zmiňovaného strategického záměru, strategických záměrů Univerzity Hradec Králové, které se promítnou samozřejmě do činnosti i naší fakulty. Vítám tě a předávám slovo. Dobrý den všem. Měli byste vidět moji plochu a měli byste vidět prezentaci strategického záměru. Mirku, kývni hlavou, že vidíš? Už tě nevidím. Vidíme. Tak. Super, super. Děkuji, to je vždycky taková trapná chvilka, když ano, nevíte, vidím, jestli vidím, ostatní vidím. Vidí. Ale už jsme se naučili tyto momenty překonávat po zkušenostech s různou online výukou a s různými nástroji. Každopádně děkuju moc za možnost vystoupit na akademické obci naší fakulty s jedním velmi důležitým tématem, kterým je příprava strategického záměru naší univerzity od roku 2021 výše. Já jsem tento záměr už prezentovala na některých fórech. Víte také, že bylo otevřeno takové online fórum v rámci Teamsu, kde se k tomu docela zajímavě diskutovalo, byla probírána různá témata související se strategickým záměrem. A já se za chvilku dostanu, proč vlastně je takováto široká v uvozovkách ofenziva informační tohoto druhu je potřebná a dle našeho soudu snad i přínosná vzhledem k očekávané kvalitě tohoto dokumentu. My jsme původně měli strategický záměr naší univerzity odevzdávat do konce roku 2020, ale z důvodu obecně známých byl ten termín posunut až na konec března 2021. Ovšem jako UHK nebudeme předkládat pouze strategický záměr 21+, ale také
s tímto související strategii internacionalizace plus osnovu investičních aktivit zhruba na těch dalších 10 let. Ono nikde nezaznívá, že ty strategické dokumenty nutně jsou na 10 let, výjima teda plánu investičních aktivit, a předpokládá se, že zhruba ta 10letá etapa je jako tím vlastně cílovým datem, ke kterému se máme vztahovat s tím, že všechny ty dokumenty, které připravujeme, jsou, a je to zdůrazňováno i ministerstvem, chápány jako dokumenty flexibilní, nikoli rigidní, a počítá se s tím, že zhruba po 5 letech by proběhlo určité zrevidování těch klíčových strategických plánů a záměrů na všech univerzitách v Česku. Kromě strategického záměru UHK strategie internacionalizace budeme také prezentovat na ministerstvu v březnu příštího roku plán realizace strategického záměru UHK na rok 2021, což jsou takové ty v uvozovkách akční plány, plány realizace těch jednoletých krátkodobých plánovací schéma. Kromě těchto strategických bodů a dokumentů budeme v příštích letech také pravidelně žádat o příspěvek z programu na podporu strategického řízení, což je vlastně to, co známe jako současné IPčko, to znamená, jsou to vlastně finanční možnosti a prostředky, které teď máme ve výši třeba 21 milionů, které se alokují právě podle toho, jaké jsou priority dané instituce a vlastně kam mají být ty finance potom preferenčně alokovány. Strategický záměr Univerzity Hradec Králové nebude vycházet z neznáma, nebude, řekněme se, pohybovat v žádném prázdném prostoru, ale bude navazovat na strategický záměr Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Je také velmi úzce tento záměr spjat s už zmiňovanou strategií internacionalizace, která buď bude součástí přílohou tohoto záměru, anebo bude zcela samostatným dokumentem. Tady tuto záležitost ještě dolaďujeme s paní prorektorkou Stašovou. Máme připraveny obě varianty a nakonec se rozhodne tedy podle toho, co bude optimální. V každém z těch strategických záměrů nebo záměrů internacionalizace ministerstva je uvedeno 6 prioritních cílů. Kromě těch prioritních cílů jsou tam i operační cíle, jsou tam uvedena očekávání ze strany ministerstva vůči vysokým školám, jsou tady vlastně označeny i možné zdrojové vlastně možnosti, odkud ty dané priority financovat. My, když uvažujeme už dlouhodobě a vlastně připravujeme strategický záměr naší univerzity, tak máme tu výhodu, že můžeme vycházet z různých evaluací. Některé ty evaluace už Honza Prouza i zmiňoval. U strategického záměru hodně čerpáme i z kritiky, která se na nás snesla, když jsme podávali žádost o institucionální akreditaci, kterou jsme vlastně pozastavili, jak víte. A vlastně i v této oblasti a v této žádosti se poměrně dosti ti hodnotitelé vyjadřovali k nastavení a ke strategickému řízení naší univerzity a ke kvalitě těchto dokumentů. A ta kritika zaznívala, já samozřejmě si dovedu představit, že kdyby těch hodnotitelů, nebo kdyby ti hodnotitelé byli jiní, že ta kritika zase může být jiná, může zaznívat jiným směrem. Ale určitě si z té evaluace, zejména té institucionální části žádosti o institucionální akreditaci, lze vzít určité ponaučení. Byla zde kritizována nedostatečná vlastně hierarchičnost a návaznost prioritů a cílů, mechanismy strategického řízení nebo vedení instituce jako celku, které by měly lépe přispívat k operacionalizaci cílů na těch nižších úrovních. Byla také kritizována určitá formalizace nebo formálnost přístupu
k jednotlivým dokumentům, a to především s ohledem na dokumenty fakultní, kdy některé fakulty měly tendenci přebírat ten strategický nebo dlouhodobý záměr univerzity, který končí v roce 2020, tedy ten starý dlouhodobý záměr přijímat, a bez nějakého většího promýšlení fakultních strategií vlastně aplikovat na tu svoji fakultní úroveň prostě to, co bylo řečeno centrálně, což prostě nutně být správná cesta nemusí. Byla tady výzva k silnější akcentaci provázanosti s regionem a potom tady byla také výzva k většímu zapojení členů akademické obce do tvorby strategických dokumentů. A k tomu se ještě dostanu. My jsme úplně na začátku, ještě vlastně před létem nebo v létě tohoto roku debatovali i s kolegy děkany o tom, jak ten strategický záměr má být vůbec pojat. Jestli to má být nějaká přísná kuchařka, která nás bude, řekněme, svazovat nebo velmi explicitně vést v prioritizaci a v naplňování těch jednotlivých cílů, nebo zda to má být nějaký, řekněme, obecnější, spíše vizionářský materiál, který ale zároveň nebude v úzovkách jenom čeřit vzduch a disponovat vizemi bez nějakých představ o tom, co vlastně těmi prioritami na UHK rozumíme, jaký chceme dosahovat. Takže spíše jsme se nakonec sklonili k takové obecnější nebo k takovému obecnějšímu pojetí strategického záměru s tím, že ale pochopitelně my si budeme říkat, čeho chceme dosahovat, jaké indikátory v té obecné rovině můžeme sledovat, ale nebudeme tady uvádět úplně jako explicitně, že do roku 2030 budeme mít o 1056 zahraničních studentů více, to určitě ne, ale řekneme si, že některé indikátory pro nás jsou relevantní, některá opatření, některé cíle prostě jsou ty, které chceme do budoucna prostě sledovat. Přeju si, aby ten strategický záměr byl doplněn také dostatečnou a velmi, řekněme, účelně zpracovanou infografikou nebo grafickým zpracováním, nějakými roadmaps, nějakými plány, které budou třeba, nebo stvárněními, která budou ukazovat, jakou cestou při naplňování těch dílčích priorit chceme jít. Z hlediska bodů vlastně k diskuzi, a to už jsem zmiňovala, jsme se hodně věnovali té problematice struktury a míry konkrétnosti, a to už jsem okomentovala, takže pojďme se podívat na další diskutované body, a to byl především způsob tvorby strategického záměru. Já když si vzpomenu na tvorbu dlouhodobého záměru, který končí vlastně příští měsíc, tak vím, nebo jsem hnedka věděla, jak nechci postupovat, protože pro mě bylo naprosto zásadní, aby o tom strategickém záměru jako naprosto klíčové záležitosti pro rozvoj naší univerzity, aby o té přípravě bylo spraveno co nejvíce lidí, členů akademické obce, a to nejenom akademiků, ale taky studentů a také technicko-hospodářských pracovníků, protože univerzita je tvořena celou touto širokou pospolitostí a každý dokáže k té vlastně přípravě přistupovat z pohledu třeba své agendy, svých priorit a tak dále. Může nás to ve výsledku obohacovat. Takže pro mě bylo důležité hovořit nejenom s děkany fakult, s proděkany fakult, ale i s lidmi z jednotlivých gescí, proto jsme dělali ta v uvozovkách výjezdní zasedání, i když jsme vyjeli jenom do kampusu a vlastně několik dní jsme seděli a diskutovali ty možnosti a priority a vůbec vize toho, kde chceme naši univerzitu za 10 let zhruba vidět. Takže toto jsme realizovali, chtěli jsme začlenit to nejenom akademiky, ale i technicko-hospodářské pracovníky, což jsme na těch jednáních dělali. Proto jsem také byla na jednání akademického senátu univerzity, na senátech fakultních, jsem tady na tomto virtuálním zasedání akademické obce právě proto, abychom rozšířili to povědomí o tom,
že se tady připravuje strategický záměr. Proto jsem rozšířila vlastně tu možnost té participace na přípravě a diskutování strategického záměru i formou debaty v rámci Teamsu, kde se připojilo nějakých 130-140 lidí. Ne všichni samozřejmě aktivně diskutovali, ale minimálně mohli sledovat ty jednotlivé názory participantů v rámci té elektronické diskuze. Takže z mého pohledu vycházím z filozofie té, že pokud chceme, aby strategický záměr byl nosným dokumentem, nikoli pouze formální strukturou, kterou musíme mít z pohledu povinností zákonných, chceme skutečně participativní dokument, chceme dokument, který projde velmi vysokou mírou zvnitřnění ze strany pracovníků, pracujících a studujících na UHK, tak pro mě takový strategický záměr je snad ten, který dokážeme na UHK na konci tohoto roku mít k dispozici, předat ho fakultám, tak, aby fakulty mohly v prvních měsících v lednu, v únoru připravit svoje fakultní záměry. A jde mi velmi tedy o to, aby to byl strategický záměr, kterým bude skutečně naše univerzita žít a který bude chtít svou vlastní vůli naplňovat. My jsme byli účastní a byli tam i kolegové tady od nás z Filozofické fakulty, účastní konferenci ministerstva, kde se právě o strategickém záměru intenzivně hovořilo. Byli jsme vybízeni k tomu, abychom byli odvážní, abychom vystoupili z té komfortní zóny, dokázali si stanovit samozřejmě srozumitelné a realistické aktivity a cíle, ale aby tyto cíle byly také ambiciozní, aby to nebylo jednoduché opsání strategického záměru ministerstva a aby každý ten strategický záměr měl svého ducha a dokázal vlastně jednotlivé univerzity od sebe odlišovat. To je určitě mým cílem a záměrem a doufám, že se nám to společně povede. Já úplně velmi ve stručnosti řeknu, jaké jsou prioritní cíle strategického záměru, zdůrazňuji strategického záměru MŠMT, ze kterého my budeme při přípravě čerpat a vlastně už čerpáme. Velmi stručně ty jednotlivé cíle komentuji. Ten první cíl je rozvoj kompetencí přímo relevantních pro život a praxi 21. století. Ten prioritní cíl se týká mimo jiné i kompetencí pracovníků pro výuku a tvorbu studijních programů. Jsme zde vyzýváni k průběžnému vzdělávání vyučujících v oblasti metod výuky, samozřejmě i kompetencí pro výuku, což třeba v souvislosti s covidem získává zase další rozměr. Máme posilovat vazbu studia na praxi a přípravu na budoucí uplatnění. Jsou to stále ty opakované měkké dovednosti, soft skills, obecné kompetence studujících, podnikavost studujících, podpora startupů a dalších vlastně aktivit ze studentského ranku. Jsme také vyzýváni k využívání stipendijních fondů, což myslím naše fakulta dělá úplně precizně, málo kdo má tak řekněme promyšlenou strukturu podpory studentských aktivit a jsem tomu velmi ráda, protože tady určitě můžeme být stále lepší a lepší, ale ukazuje to, že vlastně ta priorita, kterou jsme už dříve na fakultě měli a rozvíjeli a stále máme, je i relevantní i třeba pro strategické dokumenty ministerstva. Máme vytvářet a zdůrazňovat metodické přístupy k vedení praxí a stáží, uskutečňovat stáže v zahraničí. Zase to jsou věci, které jsou logicky prioritizovány a na UHK toto budeme reflektovat a na FIODě bez pochyby to už do velké míry reflektováno je. Druhý prioritní cíl je zlepšování dostupnosti relevance flexibilních forem vzdělávání. To je cíl, do kterého musíme alokovat poměrně velkou částku našich institucionálních peněz, což je logické, je to vázáno především na ten problém pandemický. Na druhou stranu my budeme chtít na UHK v rámci té strategie zdůrazňovat i využití těch flexibilních forem právě za účelem intenzivního rozvoje a extenzivního rozvoje celoživotního vzdělávání. Tady nemáme na mysli pouze U3V, ale samozřejmě i případně
internacionalizované online kurzy, vzdělávací aktivity, které mohou být i zajímavým zdrojem financí. Takže v tomto smyslu ten prioritní cíl je jasný. Ty flexibilní formy nás budou zřejmě pronásledovat i v dalších letech. Vezměme si z nich to pozitivní a zkusme je využívat tak, aby byly prospěšné pro vzdělávací proces, ale třeba i pro tu třetí roli univerzity. Tak, máme tu třetí prioritní cíl, velmi důležitý, na tom se shodují minimálně 2-3 fakulty Univerzity Hradec Králové, a to je zvýšení efektivity a kvality doktorského studia. S tím musíme si přiznat, máme co dělat, máme se kam zlepšovat. Je tady určitě primární ta otázka výše stipendií. Je možné, že v dohledné době, nebo v dohledné, v nějakém horizontu, třeba střednědobém, vznikne nějaká celonárodní podpora stipendijního charakteru ve prospěch kvalitních doktorandů, ale na to se nemůžeme spoléhat, takže musíme vytvářet takové stipendijní podmínky, které budou umožňovat doktorandům soustředit se na ten svůj vlastní výzkum a dokončení studia v žádné době, protože pro vaši představu, ta mortalita těch studentů, teď myslím tu studijní úmrtnost, je velmi vysoká a dostudovává zhruba 40% studentů, kteří vstupují do doktorských studií, takže to je velmi, řekla bych, neefektivní nakládání s veřejnými prostředky a i s naším časem, energií, a je to velká škoda. Je potřeba v tomto smyslu třetího prioritního cíle posilovat také mezinárodní prvky při hodnocení výsledků učení a výzkumu těch doktorských studijních programů, to znamená internacionalizovat postgraduální studium, vést ho jako otevřené a velmi kvalitní, s tím, že budeme se snažit, aby doktorandi se účastnili nejrůznějších mezinárodních sítí aktivit, aby jezdili na stáže. A také není to jenom o doktorandech, a to všichni víme, je to i o vysokých standardech, které musíme klást na samotné školitele, což si myslím, že je věc nebo prostor, kde máme velké možnosti k růstu a ke zlepšování. Čtvrtým prioritním cílem je posilování strategického řízení a efektivní využívání kapacit v oblasti VAV na vysokých školách. Tady je určitě potřeba vzít si ta doporučení, která budeme získávat od těch jednotlivých panelů, ať už to je MEP, nebo bude to další panel v rámci HR projektu, anebo je to ten International Advisory Board, který máme na Filozofické fakultě. Honza Prouza už to zmiňoval, prostě implementovat ta doporučení vzešla z práce mezinárodních evaluačních panelů, protože snažíme se ty evaluační panely obsazovat dobře, takže očekáváme opravdu kvalitně relevantní vazbu a zohledňujeme toto i při revizích vnitřních procesů. K tomu jsme vyzýváni i ministerstvem školství a náš univerzitní strategický záměr toto bude taktéž reflektovat. Je tu taktéž problematika nutnosti posílení administrativního podpůrného zázemí pro výzkum a vývoj, to znamená zaměstnávat lidi, odborníky na mezinárodní grantová schémata, ochranu duševního vlastnictví, transfer a tak dále. Jsme vyzýváni též k zohledňování společenských potřeb. Myslím, že když se podíváte na ty 4 velké výzkumné cíle UHK, tak tam vidíte tu společenskou odpovědnost a potřebnost velmi jednoznačně. Bude se toto také promítat do našeho strategického záměru. Jsme vyzýváni k rozvoji mezinárodní spolupráce, tedy zvyšování podílu akademiků a jiné akademiků, kteří absolvovali studium v zahraničí nebo tam získali své odborné zkušenosti. Počítejme s tím, že náš strategický záměr bude protchnut vysokou mírou internacionalizace, což se netýká pouze té strategie internacionalizace, ale vůbec celkově vlastně nějaké globální provazby naší univerzity v oblasti
nejenom mobilit, ale i vědy, a jak už jsem říkala, i třetí role a všech dalších souvisejících funkcí, které naše univerzita plní a rolí, které plníme. Pak je tady bod číslo 5, budovat kapacity pro strategické řízení. To se netýká pouze vědy a výzkumu, ale je tu, řekněme, operační cíl, který hovoří o vytváření finančních nástrojů pro implementaci klíčových strategických priorit. Tady si dovolím říct, že jsme jako univerzita anebo jako univerzity vůbec v Česku obecně vyzývání k tomu, abychom automaticky nepřejímali pouze ministerské metodiky a ministerské v úzovkách noty rozvoje, ale abychom se nebáli a motivovali jako univerzita jednotlivé součásti k tomu, aby to přerozdělení prostě fungovalo tak, jak má motivační schéma vypadat. Což poměrně dobře odpovídá třeba prémii pro kvalitu a vlastně to je jedno z klíčových schémat, které také Honza Prouza zmiňoval právě, když komentoval ten nárůst kvalitativních prostředků v rámci rozpočtu Filozofické fakulty. Tak posílení strategického řízení, to bude jedno z velkých témat našeho univerzitního strategického záměru. Je tady taktéž otázka rozvoje spolupráce a posílení koordinace v oblasti, no, mezi jednotlivými součástí, tam, kde je to dobré, podpora přenosu dobré praxe, možnost sdílení agent, kde je to prostě efektivní a tak dále. Takže to jsou všechno, myslím, naprosto zásadní a relevantní problémy. Jeden ze zajímavých bodů, které také ráda zmíním, je ta problematika inbreedingu, kdy jednou z důležitých strategií právě řízení lidských zdrojů na českých univerzitách má být zamezování toho inbreedingu, což samozřejmě můžeme řešit do velké míry právě tou otevřeností, částečně internacionalizací výběrových řízení v závislosti teda na pozici, ale potom jsou i jiné další nástroje, které bez pochyby budeme dále promýšlet, případně implementovat, bude-li to záhodno. A šestý prioritní cíl, ten je velmi oblíbený a je to snižování administrativní zátěže pracovníků vysokých škol, tak samozřejmě, aby se mohli věnovat tomu svému poslání. Dá se tomuto cíli jít naproti tím, že budeme systematizovat sběr, analýzu informací, že budeme používat adekvátní prostě elektronické nástroje a procesy, které nám nebudou zbytečně požírat velké porce našeho času. A prostě ta digitalizace agent, ta digitalizace workflow, oběhu dokumentů, jo, to všechno jsou věci, kde máme prostě spoustu prostoru a možností ke zlepšování a je potřeba k tomu koncepčně a nějak systematicky přistoupit, dokupovat různé varianty, ať už Magionu nebo jiného vlastně systému, který nám umožní, abychom netrávili zbytečný čas tam, kde to není nutné. Tak to je asi vše k tomu strategickému záměru ministerstva, s tím, že jsem tam už vytvářela jakési můstky, nikoli oslí, ve vztahu k našemu univerzitnímu záměru, který už je samozřejmě v určité fázi rozmýšlení a rozpracovávání. A tady vidíte ještě těch šest zmiňovaných strategických bodů ve vazbě na strategii internacionalizace, opět tedy z pera v úzovkách ministerstva školství. Jsou zde globální kompetence studentů a pracovníků, internacionalizace studijních programů vysokých škol, zjednodušení procesu uznávání zahraničního vzdělání, to je to, co si velmi přejeme, vytváření mezinárodního prostředí na vysokých školách a propagace v zahraničí, velmi důležité. Myslím, že na Fieldě to bude velmi rezonovat. Posílení strategického řízení internacionalizace a pak bod nepříliš související s námi jsou aktivity NAU v oblasti internacionalizace. Tak, to je z mé strany, všechno a teď jsem k dispozici k vašim otázkám a budu ráda za nějaké komentáře a otázky.
Viděl jsem Filipa Rigla, že tam zvedá ručičku. Ano, já bych měl dotaz jenom k tomu, jakým způsobem budou mít fakulty volnost při vytváření svých vlastních strategických záměrů. Jestli to bude nějak třeba centralizovaný, to znamená, jestli vznikne třeba nějaká půda, prostor pro to, aby fakulty v té věci nějak třeba spolupracovaly na univerzitní půdě, anebo jestli budou mít fakulty v zásadě volný prostor si to dělat tak nějak po svým, samozřejmě v intencích těch napravených dokumentů, to znamená ministerského a univerzity. Vůbec nebudeme mít ambici tady tyhle fakultní aktivity ve vazbě na přípravu fakultních strategických záměrů jakkoliv centralizovat. Budeme chtít, aby fakulty k tomu přistoupily jako velmi svébytně. Pokud tam bude nějaká tendence ke spolupráci, což si dovedu představit v případě Fildy ve vazbě na nějaké společné budoucí plány studijních programů a tak dále, tak to necháváme potom na komunikaci mezi těmi jednotlivými fakultami, takže nebudeme mít žádné ambice to centrálně řídit a jenom, jak říkáš správně, bude to muset být prostě v intencích těch dokumentů, nesmí se to jako vymknout z těchto dokumentů, ale pokud si fakulta řekne, jakože priority jsou tyto tři, a vejde se to do těch strategických cílů ministerstva, univerzity, tak prostě budou tam zdůrazněné ty tři, které si fakulta zvolí a nebude s tím v podstatě jako žádný problém. Děkuji. Já děkuji. Tak jsou ještě nějaké otázky, které by mohly tady zaznít? Nevidím žádnou zvednutou ručičku, pokud jsem někoho přehlédla, tak se klidně ozvěte a případně jsem k dispozici i v prostoru různé k nějakému doptání. Mirku, děkuju a předávám slovo. Ano, já také děkuji za velmi obšírné představení důležitých informací. Jsem rád, že zazněly na akademické obci a že se k ním díky záznamu také budeme moci vracet. Nyní tedy přicházíme do další části bod různé. Je tedy příležitost, abyste mohli vyjádřit nějaká svoje stanoviska, doplnit informace, klást otázky či diskutovat. Je-li tomu tak, máte tedy příležitost se přihlásit, představíte se a můžete samozřejmě vstoupit do naší diskuse. Tak prosím, je někdo, kdo by chtěl vystoupit, zeptat se, doplnit? Zdá se, že tomu tak není. Poznatků, informací opravdu zaznělo velmi mnoho. Té práce je také velmi mnoho. Myslím si, že v tuto chvíli bych vám tedy popřál, aby jsme všichni zvládali ty úkoly, které před námi stojí. Jsem velmi rád, že jsme překonali takové ty peřeje, spojené jak s opatřeními proti šíření koronaviru a nemoci COVID-19, že jsme zvládli stěhování a do toho celou řadu velmi úspěšných akcí. Proto vám přeji, aby i tento semestr byl co nejvíce úspěšný a tímto se s vámi loučím. Těším se na shledanou, hezký den. Shledanou. Naschle, díky. Naschledanou. Naschledanou. Naschle.